Not myself. The deadliest scourge of these seas. But this man is a fearsome dog that feeds off trouble and turmoil. I seen him clear the deck of a Spanish galleon like it were nothing. Fighting like a devil, dressed as a man. And he's a canny one. Knows his way. Nazdárek liničky, já vás vítám už u fakt posledního let's play na hru Star Wars epizoda 3 Revenge of the Sith. Dnes vám teda už ukážu ten alternativní konec a možná k tomu přidám i bonusovou misi nebo speciální, co dostanete, když to dohrajete. Se Dartha Vadera, kde zabijete Bena Kenobiho nebo Obi-Wana, že je 4. dílu Star Wars, tak jdem na to. Zase půl hodiny. Ano, půl hodiny. You have allowed this Dark Lord to twist your mind until now you have become the very thing you swore to destroy. Don't lecture me, Obi-Wan. I see through the lies of the Jedi. I do not fear the dark side as you do. Don't make me kill you. I will do what I must. You will try, my old friend. The dark side is not the way! You're too late. I do what I must to end the war. I won't let you follow this path! Anakin, please! I knew I couldn't trust you. Pak pro vás mám připravený i třeba tohle Star Wars, všechny epizody v Lego podobě, jo. Třeba od jedničky až do 6, všechny epizody, jo. V Lego podobě. Já bych měl to Lego Star Wars 3, ale to je na PS3, no a na PS3 si počkám asi do letošních Vánoc, takže teďka vám budu jenom dávat let's play na PS2 hry a od těchto Vánoc možná se dočkáte Assassin's Creed 4, Rogue, určitě se dočkáte možná i Unity, což na 3 není, ale možná z kompu bude, což nevím, ale Unity s tím moc nepočítejte, ale můžete počítat třeba s Watch Dogs, no. S GTAčkem 5, no, akorát počítejte s tím San Andreaskem, no, musím počkat chvíli, než mě přijde, ale San Andreasko bude 100 pro musí být, prostě to na našem kanále, to nesmí chybět San Andreas. Když ho neudělám já, tak poprosím Toshiho, aby si to normálně nahrál z kompu. I'll show you no mercy. I don't want to fight you. To vyšlo hezky. Debile. Podruhý jsi tam praštil. Great. More trouble. No. I don't think so. Nesnáším, když dělají tohle. You call that an attack? I will bring you down! Pojď, ne? We won! This is your fault! So you've become a puppet of the Sith! There is no escape from the dark side. Nothing you'll do.
now. John, Done anything for you. The force calls you home. mój domov je Tatooine. A já na Tatooine už nechci zpátky. Odpovídám Obi-Wanu, jo? Ale kdybych jí to, tak si povídám občas aj pro sebe. Takže, když to nebude dávat smysl, povídám si pro sebe nebo s postavou. Vedle. Au. The contamination of the force ends now. This is where it ends, my old friend. Hej, tvoje babička. Pichal tvoj táta, pichal s tvojí babičkou. No jo, pichal jsem to včera viděl. Now stay back. Od Let's 66. see what you can do. No, no, tohle už je po rozkazu 66. Nebojte, Afraid? ve Force Unleashed vám ukážu, co to byl ten rozkaz 66. Hnedka na začátku, když tam přijedete za Vadera. To bude maso. A odnesou to jako první v Kyjove. Což bylo podle mě k těm chlupáčům dost krutý. Feel the dark side's power. I told you that. Surrender while you can. I'll bet you didn't see that. Tak pojď na Jochu. No Johnny, jak zbrá. Don't force me to kill you. And you call yourself a Jedi Master? Come on, let's get afraid. You'll never beat me. You really want to do this? Lay down your sword. Feel the power of the dark side. You're a disgrace to the order. Take this. Obi-Wan. You call this a fight? Huh. You're nothing to me now. Nešej na mě. Teď víš, že nemám na tu chvíli. Think you have a chance? Já jsem mu nic neudělal. Yes. This is the end, bitch. It's over, Anakin! I have the high ground! You underestimate the power of the dark side. Don't try it! Jak jsem říkal, no zabijete Obi-Wanu. Alternativní konec skončí. Za chvíli. A zajímalo by mě, co se tím pádem
stane z toho s jeho manželkou, že ho spadne. Jestli bude Luke, nebude Leia, nebo bude Leia. I když oni vlastně ve filmu tam začal dusit a Obi-Wan jim odvez. Nebo jestli 3PO byl tak chytrý a odtáhnul jí. That's perfect. No, the galaxy belongs to me. Abych to přeložil. Galaxie patří mně.